Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Volby do Evropského parlamentu vyhrálo hnutí ANO. My skutečně nikdy doma českou vlajku nenecháme. Hnutí ANO získal přes 26%, koalice Spolu 22% hlasů, Přísaha motoristé jako třetí přes 10%. Za mě to byly nejhezčí měsíce mého života, ta kampaň. Já jsem si to opravdu užil. K eurovolbám přišlo přes 36% lidí, nejvíc v historii. Jasné vítězství ANO, megaskok Přísahy a motoristů a debakl Pirátské strany. Takový je výsledek letošních voleb do Evropského parlamentu. 21 křesel je rozděleno, tak si o tom pojďme říct víc s Filipem Neradem, analytikem a šéfem zahraniční redakce Českého rozhlasu. Dnes je pondělí 10. června. Ahoj Filipe, zdravíme tě do Bruselu. Ahoj do Prahy. První hnutí ANO, vítěz voleb, druhé Spolu. Před volbami to přitom tak nějak vypadalo, že Spolu tu nejsilnější opoziční stranu dotáhne. Ale ANO posílí, získá 7 křesel v europarlamentu. Podle šéfa hnutí Andreje Babiše to je velké zadosti učinění. Makali prý úplně naplno, teď se ta práce očividně tedy zúročila. Vyhráli ve všech krajích mimo Prahy. Ale Babiš to nečekal, jak se svěřil na tiskové konferenci, kterou jsem pozorně poslouchal. Je prý z toho až v šoku, z toho 7. mandátu. Ten byl prý tak nějak nadplán. Navíc lídrně Klára Dostálová získala přes 170 tisíc preferenčních hlasů. Tak jak velké je tohle vítězství? Tak samozřejmě pro ANO je to potvrzení toho, že bylo favoritem, ale v těch posledních dnech před eurovolbami se zdálo, že Spolu mocně dotahuje a že to vítězství nemá vůbec jisté a že daleko pravděpodobnější je varianta, že zůstanou na stejné úrovni. Vypadalo to, že by jak ANO, tak Spolu mohli získat 6 europoslanců. Takže pro ANO je to zejména symbolické takové posilující, že jak na ně vládní strany hodně útočily. V těch debatách se zdálo, že politici ANO jsou v těžké defenzivě, ať už to byla ta debata mezi premiérem Fialou a Andrejem Babišem, nebo potom v České televizi, kde byl Karel Havlíček a ostatní předsedové parlamentních stran. Takže tam se zdálo, že jsou ve velké defenzivě. A přesto se jim podařilo vyhrát a mají o jednoho europoslance navíc. Oproti těm minulým volbám, ale v reálu je to o 4 navíc, protože v tom končícím europarlamentu jim nakonec zůstali pouze 3 europoslanci, zatímco 3 europoslankyně se s ANO v průběhu toho volebního období rozešly. Rychlá otázka, kdo je tím 7. šťastlivcem nebo tou 7., která se dostane nakonec do europarlamentu za ANO? No tak paradoxně tím 7. je Ondřej Kovařík, který už tady byl, ale kandidoval až z té 7, takže on je tím 7., ale jinak ty se ptáš na ty nováčky, tak to je Klára Dostálová, která vedla tu eurokandidátku, bývalá středočeská hejtmanka Jermanová Pokorná, poslanec Jaroslav Bžoch, který kandidoval z 2. místa a potom paní Naďová, která je známá z kauzy Čapí hnízdo, tak ta se také nově dostala do Evropského parlamentu. Takže ti 3 stávající europoslanci ANO obhájili ten post a k ním se přidávají 4 nováčci. Filipe, zůstane hnutí ANO ve frakci Renew, v té obnově pro Evropu. Ta ve volbách teď hodně oslabila a ten program ANO, řekněme si upřímně, je v mnoha ohledech v rozporu s tím, co liberální Renew představuje. Ale přesně jak si říkal, Renew hodně oslabilo, patří mezi ty frakce, které oslabily vůbec nejvíc. A to je i ten důvod, proč si myslím, že nebude mít nejmenší zájem o ANO přijít. Ačkoliv se, řekněme, rétoricky dost rozcházejí v poslední době, tak těch 7 europoslanců, to je velká síla. A zástupci ANO celou dobu tvrdili, že v Renew chtějí pokračovat, a Renew vzhledem k tomu oslabení nemá nejmenší důvod se jich vzdávat nebo je nějak vyhazovat, protože prostě 7 je hodně a kdyby o ně přišla, tak oslabí ještě víc. Takže ANO, já počítám s tím, že ANO na skoro na 100% v té frakci zůstane a budou tam dál pokračovat. Predikce Filipa Nerada. Ještě jednou otázkou zůstanu u vítěze těch voleb. Zástupci hnutí ANO se rozhodli už dnes zamířit do Bruselu. Tak proč? Co se tam bude dít? No začnou se rozdělovat místa a takzvaně porcovat medvěd, protože teď je to nejdůležitější období, teď se budou rozdělovat posty jak ve frakcích, začnou se ustavovat výbory a podobně.
a u toho je potřeba být. Když tady nejste, tak se to rozdělí bez vás. Takže chápu to, že ano, spěchá do Bruselu, nebo nově zvolení poslanci spěchají do Bruselu, protože tady budou ta nejdůležitější jednání. Problém ovšem je, že, jak už jsme říkali, je tam spoustu nováčků. A v této situaci, kdy tu kandidátku vedla Klára Dostálová, která to v europarlamentu nezná, nemá tady ty konexe, a to platí o velké většině těch nových europoslanců za ANO, tak je velmi těžko představitelné, že by získali nějakou důležitou pozici. Můžou získat něco v té samotné frakci právě z důvodu toho počtu, vysokého počtu těch europoslanců, ale na nějaké další funkce to považuji za málo pravděpodobné, protože tam není žádná těžká politická váha, jakou třeba byla Dita Charanzová, která tu kandidátku ANO vedla před těmi 5 lety a pak to dotáhla i na místo předsedkyni Evropského parlamentu. V této pozici Klára Dostálová ani nikdo další z těch europoslanců ANO v tuto chvíli není. A Dita Charanzová taky byla jednou z nejaktivnějších europoslankyní za Českou republiku. Pojďme teďka k, můžeme asi říct, poražené koalici, ale oni to tak úplně neberou, totiž koalice Spolu. Nejsme ani nadšení, ani zklamaní, reagoval premiér Petr Fiala z ODSky. Slyšel jsem v tom takové to, znáš to, not great, not terrible. Přesto se tedy u Spolu slaví. Tak je to vážně dobrý, nebo jak často na té tiskové konferenci padalo, slušný výsledek pro Spolu? Určitě to slušné je a já bych řekl i dobré. Problém je to trochu pro ODS, která oslabí, protože tam nakonec bude mít nově 3 europoslance, zatímco doposud měli 4. Takže ODS tak trochu doplatila na tu společnou kandidátku, ale zároveň pro tu společnou kandidátku a pro tu koalici Spolu i do budoucna, do těch dalších voleb, je to dobrý výsledek. Takměř se jí povedlo dotáhnout ANO, které v těch průzkumech dlouhou dobu jasně vedlo a nakonec to skončilo poměrně těsně, jak na procenta, tak i na ty získané mandáty. Snili jsme o prvním místě, ale bereme s optimismem, radostí i pokorou to místo druhé. Těch 6 mandátů je velmi dobrý výsledek. A ten výsledek především já beru jako motivační. Problém pro tu koalici je pouze to, že ona nezasedá v jedné frakci, zatímco ODS je členem konzervativní ECR, tak TOP 09 a KDU ČSL jsou u evropských lidovců. Takže ta koalice jako celek z toho tolik nevytěží, protože se právě rozdělí do těch různých politických rodin. Ty jsi jmenoval ta jména u hnutí ANO, tak já to teď za tebe převezmu u Spolu. Veronika Vrecionová, Alexandr Vondra, Ondřej Kulář, Ondřej Krutílek, Tomáš Zdechovský, Luděk Niedermayer, to jsou zvolení europoslanci za koalici Spolu. A ty už si taky říkal, že se teďka ty europoslanci rozejdou do různých frakcí v Evropském parlamentu. Nepotvrzuje to trochu tu kritiku nebo to, co je Spolu vytýkáno, že to je takový názorový slepenec? Ano, a je to pravda, ale zároveň bylo to takové, řekněme, manželství z rozumu, nebo stále to je manželství z rozumu, a pro všechny ty 3 strany to znamenalo, že dostali znovu své politiky do Evropského parlamentu, protože pokud by nekandidovali Spolu, tak s vysokou pravděpodobností by se do toho nového Evropského parlamentu dostali maximálně tak kandidáti ODS. U TOP 09 i lidovců by bylo velkým překvapením, kdyby někdo tam znovu pronikl, kdyby kandidovali sami. A je to, jak už jsem říkal, potvrzení pro funkčnost té samotné koalice i na té národní úrovni, že může jít do dalších voleb, protože i to byl ten důvod, proč Petr Fiala chtěl mít tu koalici i pro evropské volby, ačkoliv třeba Alexandr Vondra a další lidé v ODS byli zpočátku hodně proti, ale on si to prosadil, protože chtěl si otestovat, jestli to je stále funkční model a může s ním mít výhledy až směrem k národním parlamentním volbám v příštím roce. A teď se ukazuje, že ano, že stále koalice Spolu dokáže oslovit velké množství voličů, a zdá se tedy, že tato trojice stran dál půjde Spolu i na té české úrovni. A setkají se Alexandr Vondra a Spol v té konzervativní ECR i s Filipem Turkem a Nikolou Bartušek? Nově zvolenými europoslanci za Přísahu a motoristy, což je, řekněme, asi největší překvapení jednoznačně letošních eurovoleb.
Tak Filip Turek by si to přál, aspoň jak se vyjadřuje do médií, že on se nejvíce vidí právě v té konzervativní frakci ECR, kde je dnes ODS, ale to bude záležet na té frakci. Oni ho musí nejdřív přijmout, protože ten subjekt přísá motoristé v tuto chvíli není nikde. Z pohledu Evropského parlamentu jsou to ti nezařazení, protože ještě nemají žádnou evropskou rodinu. A do které se přidají, o tom se teprve rozhodne a budou muset být někam přijati. To, že si to přeje Filip Turek, je jedna věc, ale musí s tím souhlasit ta frakce, kde mají v současnosti, nebo budou mít hlavní slovo Italové, Giorgia Meloniová, její bratři Itálie. A také může záležet na tom, jak to bude vidět ODS, jestli tam bude chtít mít i takového českého frakčního partnera. To uvidíme, ale troufnu si tvrdit, vzhledem k tomu, že Filip Turek se těší přízni Václava Klause a lidí kolem institutu Václava Klause a minimálně Alexandr Vondra a i ti další europoslanci za ODS, tak nějak spíše spadají do toho okruhu lidí, kteří mají blízko k Václavu Klausovi nebo k té politice, kterou on reprezentoval, myslím, politice ODS. Takže si umím představit, že to těmto zástupcům ODS nemusí být proti srsti, kdyby se Filip Turek stal členem ECR. Ale jak jsem říkal, o tom se teprve bude jednat a ta frakce ho musí přijmout. Ty jsi mi vzal z úst právě tohleto další pojítko s ODS-kou, protože bývalý prezident Václav Klaus, jeden ze zakladatelů ODS-ky, byl i ve štábu Filipa Turka, Roberta Šlachty, přišel pogratulovat k tomu výsledku, kdy Filip Turek získal přes 150 tisíc preferenčních hlasů za Klárou Dostálovou. S ANO ta jich měla přes 170 tisíc, takže skutečně obrovský megaskok, velký úspěch. Jak si to vysvětluješ? I přes tu výraznou kritiku od jiných kandidujících partají, i přestože v minulosti Turka se zabývá policie, tak získal přes 10% hlasů. Tak to je samozřejmě něco nečekaného. Kdo ještě před čtvrt rokem tušil něco o motoristech a kdo mimo fanoušky motoristického sportu tušil o Filipu Turkovi? Ale on velmi umně zvládl tu předvolební kampaň, možná nejlépe ze všech. Dokázal přes sociální sítě oslovit 10 000 lidí, a zejména mladých, tedy skupinu, kde v minulosti hodně lovili Piráti, na kterou měla políčena Danuše Nerudová z hnutí STAN. A najednou tento rybník hodně vyrybařil právě Filip Turek, protože přes sociální sítě se mu povedlo oslovit tuto voličskou skupinu a získat tam velkou podporu, a to i mezi, řekněme, vysokoškolsky vzdělanými mladými lidmi. I ty on dokázal svou kritickou kampaní vůči spoustě věcem a ražením takových silně konzervativních eurokritických témat dokázal je oslovit. A vyrybařil i rybník SPD a Trikoloře, protože tato koalice přeskočila tu 5% hranici nutnou pro vstup do europarlamentu, nechci říct úplně těsně, ale nějakých 5,7 získala, budou mít jenom jeden mandát a dostane ho Ivan David. Musím bohužel konstatovat, že i pro mě ten výsledek je zklamáním. Ne, jednička Petr Mach. Je velmi nekonformní být za politickou stranu sám. Jak v tomto světle odráží ty české výsledky tu evropskou realitu, kde naopak krajní pravice posiluje? No, ale jak jsi říkal, on rybařil právě i v rybníku, kde lovilo SPD s Trikolorou a povedlo se mu tam evidentně přetáhnout část voličů, kteří by za normálních okolností volili tuto koalici. A nezapomínal bych ani na Kateřinu Konečnou a to její uskupení Stačilo. Další velmi výrazný výsledek, úspěšný. My jsme byli velmi jasní v tom, co chceme. Ona taky měla velmi výraznou předvolební kampaň. My nejsme žádné Bčko nikoho, my jsme autentická levicová vlastenecká síla. Ona je sice krajně levicová, zatímco SPD s Trikolorou jsou na tom zcela opačném pólu toho politického spektra, ale zároveň je také silně kritická vůči současné vládě, silně kritická vůči těm výrazným evropským tématům, ať už migrace, Green Deal a podobně. Takže tyto dva subjekty, motoristé s přísahou na jedné straně na krajním pravu a Stačilo na tom krajním levu, oslovovali podobný typ takového toho nespokojeného voliče, který hlasuje protestně, který chce dát hlasy někomu, kdo je proti, a ty se jim povedlo získat.
a nepovedlo se to naopak SPD s Trikolorou. S kým najde Kateřina Konečná společnou řeč v Evropském parlamentu? No, ona se vrátí určitě do frakce Levice, což je krajně levicová frakce, ale tam je, řekněme, její vliv je tam velmi omezený. Ta frakce patří k těm slabším nebo k těm vůbec nejslabším. Ona je tam výraznou europoslankyní, zaměřuje se hlavně na taková ta zdravotnická témata a podobně. To se jí nedá upřít. Je tady velmi aktivní i co se týče zastupování některých českých zájmů, zájmů českých podniků a podobně. Ale na druhou stranu ta frakce je malá, nepatří do takového toho evropského mainstreamu a šance, že může tady něco prosadit, jsou hodně limitované. Spolu s ní se taky do Europarlamentu podívá expirát Ondřej Dostál. Já jsem se tě chtěl zeptat ještě na jednu stranu, která dostala dva mandáty, totiž Starostové, Danuš Nerudová, Jan Farský. Nikdo tyto dva nakonec nepřeskočil, byť se o tom celkem hodně spekulovalo. Vít Rakušan mluvil o tom, že s dvěma mandáty se tak nějak počítá, že to budou brát jako úspěch. Tak je to úspěch nebo není? Já myslím, že si mysleli navíc. Na tři? I já jsem myslel, že ty tři jsem považoval, že by tak mohly být reálné. A právě jsem, a nejen já, jsme hodně sázeli na ten efekt Danuše Nerudové, že dokáže přitáhnout spoustu mladých, spoustu takových těch silně proevropských voličů. Končí silná populistická hesla. Což se asi povedlo, ale evidentně ne v té míře, na kterou Stan sázel. My jsme počítali se třemi mandáty a napínali jsme úsilí ke třem mandátům. A ty dva, bych řekl, to je takové to splnění toho minima, které si asi kladli. A troufnu si tvrdit, že v koutku duše mysleli navíc. No, jejich partner v posledních parlamentních volbách, totiž Piráti, tak zažívají asi, řekněme, debakl, velké ztráty. Budou mít v Evropském parlamentu jen Markétu Gregorovou, která přeskočila lídra Marcela Kolaju. Teď mě tam bude očekávat minimálně třikrát tolik práce. Je to i třeba na vyvození nějaké zodpovědnosti personálně? Já jsem připravena do toho jít naplno. To je velké fiasko u Pirátů, to si řekněme na rovinu. Marcel Kolaja byl jejich nejvýraznější tvář, chodil do všech těch předvolebních debat, byl velmi aktivní tady v Evropském parlamentu, té předvolební kampani, také v podstatě na něm skoro všechno stálo a přesto se znovu do Evropského parlamentu nedostal. Takže pro něj je to opravdu zdrcující porážka a to, že tam Piráti, kteří se v těch národních průzkumech dlouhodobě drží nad 10%, nakonec budou mít jenom jednoho europoslance, tak to je velká porážka. Zda je to na vyvození nějaké odpovědnosti, to si netroufnu tvrdit. Určitě se na Pirátském fóru teďka rozhoří velmi vášnivé debaty. Ivan Bartoš už reagoval s tím, že to je skutečně velké zklamání, jak jsem zaznamenal. Díval jsem se i na záběry v televizi, jak to vypadá v Pirátském štábu a smutek v každé tváři. To myslím nečekal nikdo. Stejně jako asi málo kdo čekal, že Přísaha s motoristy získá dva mandáty. Maximálně se tak uvažovalo, že ten jeden, že by Filip Turek díky té své výrazné kampani mohl proniknout do Evropského parlamentu, tak naopak u Pirátů i ty předvolební průzkumy mluvili spíše o třech, že budou tak někde, nebo dvou, že budou tak někde na úrovni právě Stanu, SPD a nakonec je to výrazně míň a nakonec podobně jako SPD se do Evropského parlamentu vrací pouze s jedním zástupcem. Uškodila Pirátům a skutečně se ptám, nevím, ta rekordní účast tento sluneční víkend v Česku, 36%, to jsme tu ještě neměli u eurovoleb, dokonce je to dvojnásobně větší účast než před 10 lety v roce 2014. Co nakonec teda mobilizovalo voliče? Přiznám se, že nevím. Na to slunečné počasí vím, že to političní analytici někdy spojují, že to také hraje roli zejména pro ten víkendový den, pro ten druhý den voleb, pro tu sobotu, že to může spoustu voličů spíš přesvědčit k tomu, aby místo do volební místnosti vyrazili někam na chalupu nebo někam na venkov a podobně. Takže ano, mohlo to možná sehrát nějakou roli, ale ta volební účast byla rekordní. 36% je v porovnání s těmi minulými lety velký, velký nárůst. Takže ta kampaň a ty volby určitě přilákaly mnohem víc voličů, než se původně čekalo.
tady byly ambice, aby přišla, řekněme, aspoň třetina, aspoň 30%, že by to bylo dobré. A těch 36,5%, to je o pár procent nad plán, nad ty nejsmělejší sny, které měly třeba tady v Evropském parlamentu. A je to dokonce i víc než ten odhad agentury STEM, který byl více než optimistický, to bylo 30 až 35%. Úplným závěrem ještě se vrátím k těm Pirátům. Máme už po volbách. Bude se v nadcházejících týdnech a měsících vybírat jméno eurokomisaře. Je tady slib, že by to jméno měla vybírat ta koalice z parlamentních voleb, Pirstan. Tak i s ohledem na to, jak obě dvě ty strany skončily, zvlášť teda Piráti, myslíš, že je na čase ten slib přehodnotit v té vládní koalici? Tak sliby se mají dodržovat, na druhou stranu ty volby do toho výrazně promluvily. Marcel Koleja podle mě nemá už žádnou šanci, aby se tím eurokomisařem stal. On už takhle by asi výrazně narážel v té koalici, ale teď Piráti vlastně nemají žádný relevantní argument, žádnou politickou páku, jak by ho měli v koalici prosadit. Prostě někdo, kdo propadl v evropských volbách, kdo získal jednoho jediného europoslance, tak tam nevidím prostě cestu. U STANu tam to platí, tam se asi začne hledat trochu jiný kandidát než ta původně prosazovaná Danuše Nerudová, hodně se mluví o ministru průmyslu Josefu Síkelovi, ale i na přetřes přicházejí další jména. Přesto, ačkoliv ten slib platí, tak myslím, že touto volbou se bude ODS ve vládní koalici cítit posílena v odporu proti naplnění této gentlemanské dohody a že se nebude chtít smířit s tím, že by to měl být někdo ze STANu, jelikož já už jsem celkem veterán hledání eurokomisařů v českých koalicích, už jsem to zažil mnohokrát jako novinář, jako zpravodaj, který to sledoval, a tak vím, že to vždycky vede k nějaké koaliční krizi, takže já si tady troufnu tvrdit, že i nějaká koaliční roztržka se strhne teď, protože ODS se nebude chtít smířit s tím kandidátem STANu a začne se hledat nějaký jiný kandidát, o kterém se doposud nemluvilo, nebo o kterém se možná tak trochu někde v pozadí uvažovalo, který by byl přijatý pro celou tu pětikoalici, což si nemyslím, že by byla třeba Danuše Nerudová, o Marceli Kolajovi nemluvě. Takže teď myslím, že nastane ta horká fáze hledání nového kandidáta na eurokomisaře nebo eurokomisařku a že to budou provázet další otřesy a další napětí ve vládní koalici. A ty už to budeš pak sledovat zase všechno pěkně z Prahy, tak já tě teď zdravím do Bruselu a potom ti přeju šťastný návrat zpátky domů. Díky za pozvání a těším se v Praze zase na viděnou. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Filipem Neradem, zahraničně politickým analytikem, šéfem zahraniční redakce Českého rozhlasu a spoluautorem podcastu Bruselské chlebíčky. Probrali jsme spolu výsledky voleb do Evropského parlamentu. Vinohradská 12 bude povolební dění dál mapovat a sledovat. Určitě se v jedné epizodě zaměříme i na posilování krajní pravice v Evropské unii, to je velké téma letošních voleb. Tak nás nezapomeňte poslouchat a odebírat, ať vám už neunikne žádná nová epizoda. Naslyšenou zítra.